Vítám vás na prohlídce tohoto domu, který stojí za mnou. Byl postavený v 70. letech a je v obci Komárov. Obec Komárov leží na strategickém místě. Zhruba 14 km od Pardubic, 5 km od Holic, 3 km od Dašic a 2 km od budoucího sjezdu na přivaděč dálnice na Prahu. Ze silnice si tento dům ale asi neprohlédnete. Je schován za bariérou stromů na zahradě. Za brankou vás nejprve přivítá malý park s cestičkou a příjezdovou cestou. A teprve pak se vám ukáže dům v celé své kráse. Nabízíme vám poměrně moderní a zároveň velmi zachovalý dům, který je dobře udržovaný. Dům má téměř 200 metrů obytné plochy, je kompletně podsklepený a má dobrou střechu i kvalitní základy. Nyní se podíváme, co je uvnitř. Pojďte dál. Ze vzdušné chodby v přízemí můžete vstoupit do všech místností. A jak vidíte, zde můžete okamžitě bydlet. V přízemí jsou tři velké místnosti. Kuchyňský kout a nová koupelna. Zde si můžete prohlédnout pokoj s loďí. Tady je velký pokoj s odděleným kuchyňským koutem. A přes chodbu je samostatná ložnice. Kuchyň je sice starší, ale zcela funkční a je doplněna praktickou spíží. A koupelna je úplně nová. Má rozvody v plastu, místo na pračku a nový boiler. Hned vedle je toaleta. Do tohoto bytu se můžete rovnou nastěhovat. Teplo zde zajišťuje etážové topení s plynovým kotlem a téměř veškerý nábytek zde zůstává. A z této chodby se dostanete na zahradu, do sklepa i do horního patra. Zde jsou další tři velké pokoje k okamžitému užívání. Ovšem koupelna, toaleta a kuchyň zde není funkční. Zde jsou nutné nové rozvody. Všechny pokoje jsou suché a čisté. Mají betonové podlahy, kryté převážně linolém a najdete zde i velkou terasu s moc pěkným výhledem. Ve sklepě zas pro změnu najdete velkou garáž s dílnou a spoustu úložních prostor. Nutno však říci, že dům je sice suchý a udržovaný a má i dobrou střechu, ale v budoucnu bude potřebovat nutné investice. Určitě si zaslouží nová okna, případně novou horní koupelnu s toaletou a tento kotel také už něco pamatuje. Nic však není nutné udělat hned. Pro začátek zde můžete pouze bydlet a úpravy domu dělat postupně. Dům je připojen na kanalizaci, plyn i vodovod. Na zahradě je spousta ovocných stromů všeho druhu, dobrá půda a studna s vydatným pramenem, která rovněž potřebuje opravit. A zvědavé oči sousedů jsou daleko. Blízký domek je jen garáž se zahradním domkem na sousedním pozemku. Tak to je zhruba vše, co jsme vám mohli ukázat. Ale pokud chcete dům vidět na vlastní oči, přijďte na prohlídku.